Sovětský svaz, o kterém budeme asi mluvit daleko šíře. A to byla ta zem, kterou jsme projeli na rozdíl od československých legionářů obráceným směrem od Vladivostoku směrem na západ až do Prahy. To bylo velké dobrodružství, dané možná zejména tím, že jsme si naivně představovali, že až vylodíme ve Vladivostoku nebo na chodce, netušili jsme, že Vladivostok nám nebude prostě přístupný, až to byla vojenská základna, kde měli Sověti námořnictvo, všecko super utajené, že tento světadíl budeme poznávat krůček po krůčku a že se domnívali jsme se naivně, že prostě projedeme od východu až na západ po vlastní ose. Mysleli jsme si, že existuje takové pozemní spojení, jako je ve všech jiných zemích. Ouve nic takového není. V zimě, když zamrzne, když nastane ta věčná mrzlota, tak se dá jet. Jakmile to roztaje, bezedné báno, bláto. Takže my jsme urazili dobře jednu třetinu, ne-li déle, s těmi našimi Tatrami na platformě Dálně Vastočnava Sovštění, a to znamená železnicí. Toto bylo možná jedno z největších překvapení, které nám úplně udělalo čáru přes náš rozpočet. No, bylo trošku rozrůzněno ještě to překvapení tím, že v roce 1958, když jsme v Akademii věd v Moskvě projednávali plán cesty, tak tenkrát se zavázali sovětská strana, že bude mít naprostou volnost pohybu, že nebude mít žádné vnucené průvodce.